Takže čau lidi, moje jméno je Zik, já jsem u dalšího videa. Dneska to je video s Lelšou Lee. Pozdrav prosím tě. Ahoj. Když tak já se omlouvám, že Lelša Lee trošku nebude moc slyšet. No, protože nebude moc mluvit, protože jinak je taková nastydla a celkem dost chraptí. A dneska tu máme novou sérii z Minecraftu. Takže se na to můžeme vrhnout. OK, tak asi nám těžu. Co? No. Jenom zkontroluji, jestli natáčím. Jo, natáčím. OK, tak natěžíme asi tak 2 stromy. A už 2 mám. Já už 2 mám. Tak mě omluvte. Najdeš nějaký, máš už nějaký zvířata? Mám jednu slepici. OK, to je super. Tady to je hezký, tyjo. Koukej na to. Wow. To je krása. To je fakt názorský, to si možná i screenshot na tohle. Tak já tady vemu další strom. OK, tak já taky vemu ještě jeden. Tak. Tak. Takže dřevo hezky jde. Aby to chtěl ještě nějaký zvířátka. To by hodně chtělo. To tady bych si možná i zavidla, tak fakt většinou pěte. O, tamhle to uvidím nahoře. To chci. To je úplně hůř. Víš, co bych jsem udělal? Tak. Co? Přes ty 2 hory jeden most. Plánuješ moc dopředu, kámo. Já vím, kámo. OK, tak asi vyspoléháme na tu horu. A aby jsme vás tady nemuseli trápit, tak to asi střihnu. A co na té hoře, jako ty? Ale se zase přes ten vodopád, jakoby, že tady chybí jako mezírka. Lidi, takže my jsme nenašli úplně, nebo my nejsme úplně nahoře, a našli jsme tady pod vodopádem takovouhle jeskyňku, ve které je uhlí. Tak jen to vidíte, vůbec nejsme nahoře. Ale je to úplně omega, to je hustý. Houby. Houba, máme tady houbu. Tu berem. Ok, to dostaneme tady, jdeme to vytěžit. Tak asi uděláme krafták, ne? A tady bude zahrada, co ti říkám. Já taky ti dám zahradu. Tady zřejmě se tady. Nech toho. Ale to vypadá hustě. A máme tu dokonce i písek, takže paráda. Já to nejsou kaktusy. Pak se dá hezky dostat i tudy. OK, takže já ti to udělám nějaký věci. Já díky. Tady sekeru. Děkuju za meč. Tak na. Tak a já si tady ještě něco vemu. Jo, díky. To si dám sem. A asi udělám pec. Jo, tady vemu nějaký uhlí. To ber, to bude potřeba. Musím říct, že to byl celkem rychlej start. Tak víš, už jsme profíci, jako. No, ty určitě. No. Počkej, tady jsem tam neví. No, super. Já jsem totiž master.
Ok, už mám 5. Tak, kam chceme dát pec? Tam nejsem. Nikam ať to nepřekáží úplně. Počkej, já ho přesunu. Kam jsi si dal tu věc? Tady. Já jsem. Já dělám tarčky, ať to něco vidí. Tak jestli tady nějaký uhlí naberu. Jako se tam není nikdy málo. A ještě jdu ven a jdu... Nějaký jídlo, co? Jo. Určitě budeme potřebovat hodně jídla. Tady do začátku. Tak, a tady mám nějaký uhlí. Tak. Jinak tady ta krajina se mi líbí, jsou tu hodně jako stromy. A tak, no to je paráda. Se mi tady bude hodně líbit. Wow, tady to je úplně hustý. Tak to zatím nejsou žádný zvířata. Tamhle je kejvka. Máme další. Tak to můžeš podívat. Tak. O, kytičky. Kytičky. To pěkné. Jo. Krásně mám toho trošku. Tak jdu na tu horu. Je něco v té kejvce, nebo tam ještě nejsem? No ještě v ní nejsem. Jo. Já se snažím sehnat jídlo. Ale žádný jídlo tady zatím není. No to je celkem blbý. Aha, ovce, super. Dvě ovce. Ta kejvka je prázdná. Škoda to. Ale tady je strašně uhlí. Už se hodně. To určitě je plus, ale vidím prasa, to už nejde, to už je moc daleko. Tak já jdu ještě do tam té kejvky. O, tady je další. Tak já se tady kouknu do tajtý. Je to jeden nahoru, tady se jdu kouknout. To celkem hodně vysoko to vede. Jestli tam nic nebude, tak se jakože... A nic tady není. O, já jsem na té hoře. O, tam to vypadá Teď to hezky. je epic. Tady jsou zvířata. Ale ona začíná být noc, tak já mám jednu krávu. Já už taky spěchám rychle. Jen tak ještě nedošel Underbar. Mám ještě plný. Nevím, jak to je možné, ale... Pojď sem. Ty jsi tolik neběhal, já jsem běžela hodně pro to jídlo. Dobrý, jsem tady. Ještě mám tady jednu ovce. Tak a už fakt jdu, protože tady nechci umřít. A teď to úplně libový. Je to připomíná nějakou loď nebo něco takového. Loď, jo. No. To jo. Tak já vykraftím čestku. Tady se spal skeleton. Už skočil do díry. Já se to ještě kouknu. Tam se jdem pak kouknout. Protože tady celkem nechci moc umřít. No. Jo. Tak jdu. Tak jsem celkem blízko. Já to tady trošku osvětluju. Jsem tam spolně nějaký hazu. No, no to bychom tady nechtěla, aby se nám tady trasoval nějaký creeper. Tudy. Tak, jsem strma. Pojď trošku níž. Jo. Tady hned. Jo.